please, no more. My son, he's gone mad. I am not some simple jester. I am Nihilus Haran. Vítám vás všechny dnešního dílu, mé jméno je Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat u nové příběhové epizody, ve které se podíváme na celý příběh mocného mága a především otce Medivha, který se jmenuje Nihilus Haran. Tohle byl velmi dobrý mák a především talentovaný vyvolávač, který sloužil králi Landenu Vrynovi v pozici takzvaného Court Conjurera. Tohle byla taková pozice, která byla věnována tomu nejbližšímu, dalo by se říct, poradci, jenž byl vedle krále Landena a ze kterým se měl král poradit, kdykoliv kdy byly nějaké problémy s magií, anebo jednou se potřeboval vědět něco více o magii. A byla to právě tady tahle role, kterou si získal u Landena Vryna, což je mimochodem pradědeček Variana Vryna, který žil zhruba tak 100 let před otevřením temného portálu, jenž měl zajistit místo v takzvaném Tirisgardu. Tohle bylo odvětví takzvané Tirisfalské rady. Rada, která měla vytvořit takzvaný Guardian of Tirisfal, o tomhle jsme se mimochodem už byli v jinší epizodě a můžete to najít v pravém horním rohu obrazovky, a která dohlížela na to, aby strážci dělali to, co mají, a tím je chránit Azeroth před jakýmkoliv nebezpečím. Bohužel tohle se jim celkem vymstilo, když vytvořili takzvanou Aegwyn, což byla v pořadí třetí strážkyně Tirisfalu, která se rozhodla, že nevrátí svoji sílu a jednoduše bude pokračovat jakožto strážce Tirisfalu, dokud ji někdo nezastaví. Byla to tedy právě tahle rada, která vytvořila elitní skupinu, dalo by se říct, takových lovců, což byli velmi mocní mágové, jejíž jediným úkolem bylo zastavit Aegwyn a vzít jí její sílu. Tohle se jim avšak eventuálně vymstilo, když to byl právě Nihilus Haran, který narazil na Aegwyn a uvědomil si, že oba dva mají celkem stejné názory na radu Tirisfalu, jak nakládají ze strážci a daleko více. A tohle eventuálně vedlo k lásce. Ano, přesně tak, byla to právě Aegwyn společně s Nihilusem Haranem, kteří měli, vy víte co, nemusím to tady popisovat, a měl vzniknout Medivh, čtvrtý strážce Tirisfalu, na kterého se dostal vlastně o něco později, ale tohle byl vlastně syn, do kterého se dostala duše Sargerase. Tohle se stalo z toho důvodu, že Aegwyn původně bojovala proti avataru Sargerase, a i když si myslela, že ho porazila a uvěznila v takzvaném Tomb of Sargeras, to je mimochodem ten boss, kterého tam můžete vidět, tak i ve skutečnosti tenhle fragment měl posednout a právě tahle duše Sargerase, nebo dalo by se říct spíše fragment Sargerase, měl poté přeskočit pod narození na Medivha. Tohle ve spojení s tím, že jeho matka byla strážcem Tirisfalu, vyústilo v celkem nepříjemné vyrůstání a mělo to být právě v den, kdy se z Medivha měl stát muž, tomuhle se říká Age of Ascension, a jde vlastně o dobu, kdy se z dítěte stává muž, mělo by to být zhruba tak okolo 18 až 15 roků, ale byla zde jedna výjimka u Leina Vryna, který se stal, dalo by se říct, dospělým už ve 13 letech. Tak bylo to právě v tenhle den, kdy Medivh se měl probudit s absolutní horečkou, měl se probudit z opravdu hrozných nočních můr a měl jít právě za svým otcem Nihilusem Haranem, který se ho pouze maličko dotknul a to vypustilo všechnu tu nahromážděnou energii, která se v Medivhovi naskládala během těch roků, a bylo to 100 nejlepších kleriků z celého Stormwindu a taktéž Norchera a Bay, kteří museli být povoláni do akce a museli se postarat jak o všechnu vypuštěnou sílu, tak taktéž oba dva umístit do magického tranzu. Bohužel během tohoto tranzu se ukázalo, že Medivh byl ve skutečnosti v komatu, zatímco pomalu ale jistě vysával sílu z Nihilusa Harana. A jak se ukázalo o několik dní později, když mohli konečně oba dva dostat z tohoto magického tranzu, tak Medivh byl v kompletním komatu a Nihilus Haran byl na místě mrtvý. Tohle však nebyl úplný konec Nihilusa Harana, neboť jeho duch se měl nějakou cestou dostat do Karazánu a zde měla být jeho duše uzavřená až do konce světa. Bylo to však v komiku Warrior United, kde jsme se dozvěděli, že dvě mladé lidské dívky, které se jmenují Loania a Lieren, hledají svého zesnulého otce Dougana a měli narazit právě na Nihilusa Harana, který na nich bez jakéhokoliv varování zautočil. Byl to naštěstí duch právě Dougana, který měl zachránit tyhle dvě mladé dívky, jenž ho původně hledali, a Nihilus Haran oznámil, že navždy bude uzavřen v téhle věži a jeho duše se bude navždy měnit. Tohle je pravda i v samotném World of Warcraftu, kde můžeme narazit právě na ducha Nihilusa Harana, kterého můžeme porazit jak v originální verzi Karazánu, tak taktéž v nové verzi Karazánu, která se jmenuje Return to Karazán. A i přesto, že hrdinové dokáží porazit ducha Nihilusa Harana, tak podle toho, co víme, jeho duch bude navždy uvězněn v téhle věži. A i kdybychom se snažili, jakkoliv budeme chtít, tak je prostě na tohle místo vázán. Bohužel, tohle by bylo všechno, co si můžeme říct pro Nihilusa Harana, a tím pádem já už to nebudu jakkoliv zdržovat a můžeme se bez jakýchkoliv problémů vrhnout na outro.